oslavě Konče svaté po přímém přenosu. Mám tady tyhle dvě milé dámy, Danielu Důhovou a Kateřinu Rožovou, které komentovaly celé to vysílání. Já bych se vás chtěl zeptat, jaký to je vlastně takhle jako komentovat bohoslužbu? Jsou tam nějaký nervy v tom, nebo je to v klidu? Marku, je to horší než fotbal. Horší než fotbal, jo? A v čem? Když u fotbalu jako člověk neví, jestli kolik těch gólů dají, ale bohoslužby, tam je spousta proměn. Například úžasné kázání. My jsme dneska slyšeli skvělé kázání, které nás nese do Velikonoce. A jsou tam čtení, modlitby. A pak je tam ten čas. A pak je tam ten čas, takže když se ptám, jestli je to stres, tak někdy je to prostě. A stačíte aspoň něco zachytit z toho, co se tam vlastně jako děje? Nebo je to opravdu jako, že člověk se soustředí na tu práci a vlastně ani ne... Vy jste říkala skvělý kázání, jste vlastně slyšeli nějak? Přesně tak. Kázání bylo skvělé a já samozřejmě nemůžu mluvit za Danielu, ale přiznám se, že se snažím, co nejvíc to jde, se taky ponořit do liturgie, aby člověk opravdu věděl, co se tam děje a aby nebyl jenom takovým aktérem někde zrovna. Já tu liturgii pečlivě sleduji, protože mám scénář a čtu si, ukazuju si, takže co čtou herci nebo co čte někdo z kněží, tak to já si čtu potom v tom scénáři, kontroluju to, prožívám. Ale pak začnu ty nervy, že jo? Pak když někdo začne něco a dívat, mezi tím jedním bokem se dívám, jak ubíhá čas. A trošku se potím. Trošku? Nikdy pořádně, ne? Když se to nezvěde. Tak vám moc děkuju a asi popřejeme všem pořehnaní svátky, pokoj a radost. Děkujeme. Děkujeme. Radost té Velikonoce.